Takže čus jazdaři, tady Jerry ze Skučop.cz a dneska vám tady ukážu tuhletu novinku od Coru. Jak si na první pohled můžete všimnout, tak to vypadá, že by v tom měla být deska jenom, ale není to tak, je v tom celá koloběžka a dneska si to společně ukážeme, co v něm vevnitř je a jak se to skládá a jak to funguje. Měla by to být koloběžka pro začátečníky, má malý rozměry, ale už má boxendovou desku, takže jdem na to, vytáhneme to, koukneme na to, jak se to skládá. Takhle to vypadá v krabici, je to obalený polystyrénem, tady tím kartonem, je to zabalený zipkama, takže fakt festovně zabalený, takže koloběžka vám vždycky dojde úplně v pořádku, neodřená, úplně voňavá, samozřejmě k tomu nářadí. Normálně koloběžka chodí ve dvou dílech, když si objednáte koloběžku, tak vám dojdou řídítka a deska se zbytkem zvlášť, ale tady je takovýhle úlet, že tam řídítka jsou rozdvojený, což je úplně masakr. Uvidíme, jak to bude fungovat. Jak jsem říkal, koloběžka je pro začátečníky, takže si myslím, že jak ten spodek, tak ty řídítka budou perfektně držet. Má to ocelový řídítka, takže to bude úplně super, ne žádný hliníkový, takže na ten začátek úplně super, takže řídítka se vám hnedka nezloměj, deska vypadá dobře, má to hliníkovou vidlici, což je taky paráda. Tak si to jdeme složit. Vezmeme si ty dvojdílný řídítka. Řídítka se nasadí na sebe a dotáhnou se takovým šroubem. Ten šroub dostanete takhle hezky v návodu, je to u návodu hnedka, takhle dostanete takovýhle šroub, takovýhle špunt k tomu, který si dáte z vrchu pak těch řídítek a na komplet celou koloběžku je 6 imbus, to by mělo pasovat určitě na celou koloběžku. Takže si to jdeme složit. Zkusíme si to nasadit. Tak, už nám to tam zajelo, takhle hezky, takže si tam strčíme imbus. Dotáhneme šroubek imbusem. Tak řídítka máme složený, vypadá to, že to drží, dotáhl jsem to, takhle si tam dáme ten špunt na to, takže si nasadíme rovnou řídítka na koloběžku, má to IHCčkovou vidlici, což za mě je paráda úplně, takže jak to známe všichni, tak si tam takhle nasadíme řídítka, nebudu to nějak srovnávat, dotáhnu to, koloběžku máme složenou, vypadá dobře, já si tady nosu akorát stojánek, ježiš, tady. Takže takhle vypadá ta koloběžka. Vypadá to zajímavě, je to taková modronko-černá barva jsme si tady vybrali. Zajímavý ty řídítka, zajímá mě, jak to bude držet, takže určitě doufám, jak si někdo koupíte tuhle koloběžku, tak nám pak dejte vědět, jak to funguje. Za mě to vypadá luxusně ta koloběžka, malá streetová deska. Je to 4,5 na šířku, na dílku se hnedka koukneme. Na dílku je to 470, Food Space to má 33, což za mě je dobrý pro ty menší ridery. A koukneme na výšku řídítek. Samostatná výška řídítek je 560 a od kolečka od spodu je to 77. Takže fakt koloběžka pro začínající jezdce, pro malý kluky. Je super výhodou ta streetová deska, ocelový řídítka jsou pevný, takže za mě úplně super. Takže já si myslím, že si můžeme koloběžku ještě zvážit. Váha je 3,6 kg, dejme tomu, takže i zajímavá váha. Má to trošičku větší váhu kvůli ocelovým řídítkům, ale to vůbec nevadí, aspoň ty řídítka vydrží pravý mordor. Takže si asi teďka jdeme zkusit drop test. Takže jsme tady u nás v shopu, zkusíme si drop test. Jo, drop test super, na to, že jsme jenom nasadili řídítka na desku, tak úplně bomba, nedotahovali jsme celou koloběžku, zkusíme si ještě hlavové složení. To se točí úplně parádně, na to, že ta koloběžka je úplně nová, tak ty ložiska se točí úplně senzačně, vždycky to chvilku trvá, než ty ložiska se rozhejbou, takže za mě se to točí úplně parádně, jak vidíte, plná nádhera. Koloběžka, jak vidíte, malinká, já jsem vysoký, koloběžka malinká, takže fakt pro menšího ridera nějakýho, takže za mě úplně super, vypadá krásně, takže určitě nabíhejte na naše stránky a objednávejte a uvidíme se u dalšího videa. Čus.